Hello everybody, partinu, nazdar, čau, vítám tě, čau tučňáku, welcome everybody, vítám vás u sobotního streamu s Noobikem. Dneska jsme pracovali poctivě na tématu dnešního streamu a požádal jsem o pomoc moji manželinu Jolanku, aby jsme vymysleli nějaký luxusní téma, o kterým se dalo bavit vlastně celý stream a aby bylo jedno, vlastně co se v pozadí tohoto tématu děje. Nicméně, nazdár. Nejlepší, jo, abych to uvedl na pravou míru, nejlepší a nejhorší superschopnost. Nejlepší, jakou byste chtěli mít a nejhorší, jaká vás napadne. To je téma dnešního streamu a je úplně jedno, že na pozadí pojedeme novou sezónu Fortniteu Chapter 5 Season 2. OK. Takže to je to téma. Každopádně tučňáku zajímalo by mě tvůj názor, jak je tvůj názor na nejlepší superschopnost. Podíl se s náma, určitě si to rádi poslechnem. Tak. Každopádně tohle je vlastně to pozadí, o kterém jsem mluvil a nemusíte tomu věnovat úplnou pozornost. Důležitý je, aby jsme si popovídali dneska o té nejlepší a nejhorší superschopnosti. Když jsme u toho, tak za mě si myslím, že nejlepší superschopnost má Superman, jako obecně, ze superhrdinů, ale moment, přečteme si to. Neviditelnost nebo telekineze, protože s telekinezí nejenže si podáš ovladač od TV jen máchnutím ruky, ale zároveň můžeš vznést sebe, takže i lítání. Dobrá myšlenka. To je dobrá myšlenka a já mám takovou podobnou. Já si myslím, že nejlepší superschopnost by byla Arabellin prsten, jakoby teoreticky, ale bez toho prstenu. Prostě, že to, co si přeješ, tak lusknutím se prostě stane. To je prostě top a vlastně můžeš úplně všechno. Luskneš si, že chceš podat ovládáč, luskneš si, že se chceš třeba někam teleportovat, rozumíš? Takže to je jakoby všechno v jednom, samozřejmě to je úplně nejlepší. Tak to je úplně všechno, no. Ale kdybychom mluvili čistě o té superschopnosti, abychom si vybrali jako jednu reálnou superschopnost, to je asi nesmysl. Abychom si vybrali jednu konkrétní superschopnost, tak by mě zajímalo, která by to měla být. Mně se líbí ta neviditelnost, to je superová, ale zase na druhou stranu jako neviditelnosti nepomůže k tomu, abys byl bohatý legálně, jestli mi rozumíš. To, že jsi neviditelný, je ti vlastně úplně k ničemu. Já bych byla unlimited woman, přesně, bych luskla a měla bych to, co bych chtěla neomezeně. Lusknu na psa a budu mít 50. Ty vole, takže unlimited woman. Ahoj kačí, zdravíme tě všichni taky. Takže Jolanka by chtěla být unlimited woman, to je hodně dobrý. Katka by chtěla teleportaci a umět léčit a ještě by chtěla mít měch z penězi bez jednej samozřejmě. Ale to musíš říct kačce, nebo pokud mě posloucháš kačí, tak prosím tě, já jsem říkal jednu. Vyber si z těch tří tu nejlepší. Teleportace je taky super teda. Jako teleportace je hodně super. To by usnadnilo život úplně všem samozřejmě. Kde je defibrilátor? Čau, tak ty jsi tady novej týpek, díky za follow a díky, že tady nabízí, že má tvůj týpek kámoš ty na rozky. Přejeme mu happy birthday. A to je asi tak všechno, díky moc. Thank you, good job, bye. Kámo, neviditelnost je absolutně to, protože můžeš poslouchat lidi, co se o tobě myslí a pak vědět, jak na ně. Jakoby to je pravda, tudíž se posuneš kam potřebuješ. Hele, to máš jakoby určitě pravdu. Takhle by se to dalo využít, no, to je pravda. To souhlasím, tak to je jediná výhoda toho.
rychle pryč. Tady je to sekec mazec, sorry, chvilku. Omlouvám se, hned se k vám připojím zpátky do diskuze. Jen jsem přihlášená, mám slumeno. Jasný, kačí, chápu, pozdravuji všechny na oslavě. Užijte si oslavu a hezký večer vám přejem. Teleportace, jako ještě se vracím k Jolance, teleportace. To je jako super, to prostě chceš. To se můžeš fakt jako... Tak teď jsem uvíznul tady ve slepém bodu. Nemám se čím přemístit, nemám materiál, nemám nic, takže tady asi brzo umřu, ale to nevadí. No sorry, vidíme, jo. Díky za odpověď, Peťánku. Hele, velký shieldy, ty potřebu. Ty vole, přesně. Zvlášť s Felinou by to bylo jako hodně top. To souhlasím. S Felinou by to bylo super. Pozdravuji, hezký večer a máte si užít oslavu. No. Jsem tady trošku ztracený tady v tom podsvětí. Takže jsem rád, že se aspoň jakoby věnujeme něčemu zajímavým. Jako já si myslím, že by ta teleportace byla super i bez Feliny, jako. Jako celkově, protože... Vole, teleport to je to, na co lidstvo čeká, víš co. Až to přijde, tak to bude úplně největší vynález, který kdy byl, bude a všechno. Za mě teda. Takže za mě úplně top. Přesně, jsem rád, že se mnou souhlasíš. Tak dáme si tady nějaký healy. Tohle taky potřebuju. Tohle se tím vyhodím. Tak, Piggy, děkuji, vyřídím je, nechápu, jaká super schopnost je nejhorší. Škoda, že my už tady nebudem. Hele, třeba jo. To nemůžeš vědět, jestli tady budem nebo ne. Třeba jo, třeba to přijde dřív, než si myslíš. Však si dělají tesly furt na malých krysách, testy. To bylo tak, ale přežili jsem to. Ale tam je velká lékárna, pro ní musím jít. Fuj, tak to bylo walkfalls. Zdarec Roman Red Dog FAK, my name is best of the day. Každopádně nejhorší super schopnost, já si myslím, že to je třeba... Nejhorší super schopnost jsou třeba, nevím, Fartman. Fartman je podle mě třeba... Sorry, teď se musím soustředit. Dobrý, tak jsem umřel, tak nevadí, už se nemusím soustředit. Uj. Strašný řev. Jak se vejde. No, ty se nám tady hodíš, kamaráde. Super schopnost nejhorší. Já se o tom bavil a říkal jsem si, že je to třeba Fartman, rozumíš? Že třeba máš super schopnost, že umíš lítat prdama prostě do vzduchu, nebo že někoho umíš omráčit prdem. Tak to je taková jedna z nejhorších, myslím, přesně. Přesně, tučňák, Fartman. Furt prdíš nekontrolovaně. Tučňák je Fartman. Já jsem vymyslel úplně nejhorší super schopnost. Pokaždé, když někomu superhrdina pomůže, tak se mu narodí dítě. Jo, tak to nechceš, jako upřímně. Představ si, že prostě jsi superhrdina a zachráníš třeba lidi v letadle.
zachráníš prostě letadlo, rozumíš? Třeba zachráníš tam prostě 120 lidí. Tak se ti narodí 120 dětí. Oh, tak to je brutus, tak to nechceš. Super hrdina za zádem bude školka. Jak školka, ty vole, celý tým všech školek na světě, ty kráso. Tak to je humus, no. Samozřejmě nikdo má děti rád, tak to chápu, jo, ale jako 120 dětí nechceš prostě. Víceméně nechceš víc jak dvě, nikdo nechce víc než jednu, ale počkej, mám jednu, která mi může být dost psycho, čtení myšlenek. A teď nevím, jestli myslíš čtení myšlenek v dobrým, nebo v tom špatným slova smyslu, je to nejlepší superschopnost, nebo nejhorší. Vem si, že čtení myšlenek, jako kdybys to měl, Red Dog, to bys potřeboval, jo. Ale vem si, že bys to měl nekontrolovaně. Že bys měl nekontrolovaný čtení myšlenek všech, takže bys slyšel úplně všechny pořád, jak, co, vole, si myslej. Představ si, že bys potkal pár lidí od nás práce. No to je nějaký film, ale uvědom si, že bys že bys potkal bandu idiotů a musel bys si slyšet a poslouchat, co oni si myslej. To nechceš. Katy, budeš to jo, ty jsi jolo? Jo, to byla reakce asi na ty děcka, rozumím. Nejhorší, protože ze začátku super, ale pak slyšet všechno asi nebude štít. A je to tak, jak říká Red Dog, prostě to je film, kde na začátku je to boží, ale ke konci prostě ho to už začíná psychosrát. A to nechcete slyšet, to, co se nám honí hlavou. No, Romane, nejsem si úplně jistý, jestli chceš nebo nechceš. V nějakém odvětví si myslím v určitý chvíli a v určitý moment v životě, to je určitě jako vhodné a pomohlo by ti to, ale v některých situacích si myslím, že by ses dozvěděl spousta špatných věcí. Takže, no hlavně slyšet myšlenky ženských, ty vole, ty si myslí na pět věcí zaraz. Zaraz to znamená najednou. Prej pět přidej, přesně jsem to chtěl říct. To je minimum. A hlavně na tom ženském myšlení je neuvěřitelný, jak se ty myšlenky na sebe nabalujou. Tam prostě jedna myšlenka, máš pět myšlenek třeba ze začátku, jo? A teďka se ty myšlenky zájemně jakoby rozvíjej a nabalujou na sebe další myšlenky a během třeba půl hodiny, už to není pět myšlenek, ale 25 myšlenek, který se navzájem takhle jakoby proplejtaj a dávají se do různých krabiček a jako v tom my chlapi chodit neumíme, takže čtení myšlenek si myslím, že není super schopnost. To říkáš vlastně ne, to říkám z obecného pohledu. Co mě tady oslovuješ mým pravým jménem? To se nevykecáš, už já vím, no. To se zavředlo do situace, která neměla nastat, no. Bohužel, budu se z toho muset nějak dostat. A to mě napadla super schopnost. Super schopnost, když žena vám věří všechno, co jí řeknete. A mě bys to dostal falešný člověk, viděl bys jak odpovídat čem a vlastně falešně. Buď rád, že ty myšlenky neslyšíš. No právě, přesně. Teď jsem rád, že je neslyším. No, dejme tomu sem, OK. Ale dokážete si představit, že by prostě byla superschopnost, že žena vám věří. To je podle mě nejlepší superschopnost. Že vám žena věří všechno, co jí řeknete. Jako úplně všechno, co řeknete, tak vám prostě uvěří. Řekneš cokoliv. Takže to je jedna hodně dobrá. Věřit všemu, co ženy řeknou. Nevěřit všemu, co ženy řeknou. Ženy budou věřit všemu, co řekneš ty. Neotáčej to. Neblázni, jo. Třeba jí řekneš prostě, nevím, teď mi zrovna nenapadá nějaký příklad, ale
Bylo by to určitě super. Hele, nějaká nová bedna. O, tak to potřebuju. To mi hodnu. Tohle chci. Ještě nevím k čemu. Tak. Nikdy jsem tě nepodvedl třeba. Třeba. Nebo já jsem si dal fakt jenom jedno pivko. Au, uklidni se. Máš brokovnici? Dobrý. To by bylo vyřešený. To jo, on toho taky moc neměl. Nepotřebuju, nechci. Tak. To zase ještě napadá za super schopnost. Nejlepší i nejhorší. Tady je to zavřený. A jdeme dál. Mám tady nějaký challenge, tak musím emotnout. Jako nějakou zbraň na blízko bych určitě ocenil. Mám tady udělat nějaký emote, 5 vteřin aspoň. Tak se tady posadíme chvilku. Že by se ženská zeptala na všechno. Že by se ženská zeptala na všechno jenom jednou v životě. To by bylo taky cool, no. Ale víš co, no. To taky není reálný. My se tady bavíme, koukám o superschopnostech muži versus ženy. Docela teďka to hodně vypadá. Což si myslím, že taky o něčem svědčí. OK. Kde je ten týpek s tou motorkou? Úplně mě rozčiluje ten zvuk té motorky, že slyším. Tak kam jel? To košťa. Tak to asi netrefím. To by bylo zvlášť pro tebe asi hodně příjemné. Proč zvlášť pro mě jako? To by bylo příjemné pro všechny, si myslím. Chlapy. Nebo aspoň pro většinu. Dobrý. Takže se to nějak jakoby začíná rojit. To je brokovnice, jo je, ale tohle se mi líbí víc. Taky zkusím využít. Hele. To bylo za týpka. Já jsem to knoknul, aha. Dobrý. Kde jsou ty blázni? Tady sekají. Ne. Au. Proč jde po mně zase? Mám si shieldy a zkusím ho rozsekat. No ale taková věta, co si dáš k večeři? To by mi chyběla. Jakože... by to nepotřebovala, že by to věděla. Ale tak kde je ten klučík? Ty vole, děláš si srandu?
On jde po mně a jim jen kde je. Aha, on jde po mně takhle. Tak to mě asi zabije. Aha, dobrý. Tak to jsem nečekal. Tak dostanu na prdel tady dvakrát od týku. Musím zmizet, tohle by nedopadlo dobře. Nazdar, Shindy! Potřebuji nějaký healy. Hlavně abych nezomrel úplně zbytečně. Takže jdu nahoru a uvidíme. Všechny vítám, hello, my friend. Ty vole, on se tam někde skrývají. Jo, nemám tady žádný materiál, nic. Ho nikdy netrefím, ty vole. Tak on si zmizel, kámo. To vrátím, počkej. Dobrý. Nebudeme to hrál takhle řešit, protože to stejně byla hra taková hra zvláštní, takže se vrátíme zpět k tématu. No ale taková věta, jasně, čau, nazdar. Vítám tě, Shindy. Pojď se k nám přidat směle dál. A určitě budeme rádi taky, co se týká tvého názoru. Zajímá nás dneska nejlepší a nejhorší superschopnost. So, hello my friend. Ahoj, čau. Nazdar. Doufám, ahoj, že se přidáš k naší dobře rozjetý konverzaci. K dnešnímu je tématu, a to znamená nejlepší a nejhorší superschopnost. Otázka dne. Čeho, jako filmu, nebo do ty, co jsme viděli, nebo ve fonku? Prosím tě, je to tak nějak obecně, celkově. Nejlepší superschopnost, která by tě fakt jako, kterou bys chtěl, a nejhorší zároveň, co tě napadá. To jsem chtěla napsat, že by se jich našlo asi víc. Jo, těch otázek. Jo, teďka jsme totiž bavili se o tom, že čtení myšlenek je zajímavá superschopnost, ale na jednu stranu je to superschopnost, na druhou stranu je to nejhorší schopnost. A teďka právě tady píšou, že ty otázky některý ty vychyběly, no. Vem si, že by byla superschopnost čtení myšlenek, tak by tě vlastně nikdo ani nezbalil. Rozumíš? Protože kdyby to někdo na tebe zkoušel, tak bys věděl, co má v úmyslu, že jo? Že by si slyšel v hlavě, tak jak bych to na ní navlíknul, víš co? Jo. Čím bych jí mohl zalichotit, ty vole, je tlustá, no, ale řeknu jí, že je hubená, že jí to sluší, víš co? Přesně. A to by bylo v pytlu. No právě. Ty vole, když jí budu hodně lichotit, vyjde to dneska? Jo. No, tak přesně tak, no. Takže tuto super schopnost, lomenou neschopnost, máme teda probranou, si myslím. Prosím vás, šéfe, přidejte mi na platu. Tak nic, zkusím to za rok, hezký den. Jo, bez odpovědi. Jo. Ty kráso, tak to je docela... Tak na to nepočkej. Už nějak na to nepotřebuji číst myšlenky, ale stačí, když pracuješ v jedné nejmenované firmě. Já myslím, že všichni známe ten tým. Přesně. Co máme za quest? Deal damage, eliminate, no třeba eliminate někoho týpka. Tak, hele, ty jsi nebyl určitě třeba tady. Jelikož je to tvá první hra, tak se tam půjdeme mrknout a najdeme si naši novou nejoblíbenější lokaci. I když je tady furt Reckless Railway Station, sice nejsou vlaky, ale nejsou vlaky, no.
To je pravda. Hmm. Tak tam jsem fakt nebyl. Tak tam jsem fakt nebyl, tak jdem na Hadese. Už jsem zabil jednou Zeuse. Ty ho vlastně nokneš. No. A jak ho nokneš, tak on si přifrčí další týpky, nabere nějaký super schopnosti a pak ho musíš rozsekat po druhý, takže... Jo, a tady dostaneme na prdel, jsem ti chtěl říct. No, já to vidím, jako kolik jsem letí glidů. Víc než jsem očekával. Takže... Jako klasika. Mám šampáňo. No, já jsem totiž spadnul tam, kam ty si ukázal, kámo. No. To jsem to asi posral. To asi určitě, protože jsem rákama zbraně, že jo? Dobře. Tak já tady zkusím neumřít. V pohodě. No, tak tohle byla asi rychlá hra, protože je tady asi 16 lidí a já jsem na to taky sám. Jo, vidím, kde jsi. Byl tam týpek celý šedivým. Tady trošku splyne, ale nevím kde je. Dobře. Já jo. Dobrý. Tak to jsem nečekal. Chtěl bych najít tu tvoji kartičku. Je nahoře. Jo, aha. Jak nahoře? Tam. No tady tak tam. Dobrý. Já on to pozbíral, to je podvoda. Co tady dělají tyhle idioti? Idiota, por favor, reboot van vidím. Rychle. Tyba, dejte pokoj. Au. Touch. Tamhle. Vidím. Nalevo, tam. Vidím ho tam. Krásu, tak chápeš to? Kde je ten reboot van, dámhle? Už tam frčím. Tohle mě furt opakoval otec. Zabít Zeuse, Dia. Jo, sorry, pingví. Teď tady jezdí vláček. Jo. No. Rebooting. Děkuji za opravení gramatiky, tučňák. Na minimapě máš, teďka jede na poleve tvé stavě. A jo, tak to se omlouvám, pláčky tady jsou, no tak výborně. Zeuse, já jsem idiot, takže jsem to řekl. Tam je zkusím dojít nahoru, jestli to nebude lepší. Dobře, tak já půjdu tudy a bude to v pohodičce. Možná. Pokud nedostanu opět nějaký hnusný snipe idiotkej. Ale za mnou se to kosí. Jo, střelba. Oh. Tak, snad dobrý. Mám když tak malý shield, kdybys chtěl. Jo, já tady nechal bednu. OK. Very nice, tady něco pozbíráme a vrátíme tam se všechny rozsekat. Tady máš když tak malej shield, houbu a kokos. Dole úplně. Se ti možná bude hodit na nějaký shieldy. Tady máš ty shockwave, jestli to... Jo, dám si. Jsou nahoře, viď, někde. Jo. Tady, nejdřív si pozbírej to dole a pak až rozbijem tyhle ty blbosti. Yes? No, nahaž to do sebe všechno. Jo, ty máš i Big Pot. No tak, v pohodičce.
přebijím. Pozbírám tady ještě nějaký blbosti, já mám plno, takže si když tak rozbij. To já mám taky plno, že jo. Házím granáty, to jsem já. A mám tady šampáníčko, takže pohodička. No, ale jinak zbraně mám úplně k ničemu. Je tady kámo nová brokovnice, která je fakt jako dobrá, musím říct. Myslíš tuhle, co mám? Jo. Hero Warrior, Gatekeeper Shotgun. Tak to je hodně v poho. A co to umí? Je rychlá, silná. Má dobrý záběr. Jako není to automatka úplná, ale dává fakt ranet. A je tady hodně dobrý SMGčku. Samozřejmě to nový. Cover Fire Harbinger SMG. Je to možný. Tak co, vrátíme se tam za nima dolů? Můžem. Very nice, beautiful. Jdeme jim dát na prdel. Nebo dostaneme, no, tak to je jedna otázka. Buď a nebo. Bacha, proti mě týpek, přímo tady. Pěkně, pěkně, pěkně. Nechám ti tady ten jeho lootíček. V pohodě, to si smohl nabrat. Já mám u sebe medkit, takže... Výborně, já potřebuju... Tam je druhý týpek, jo? 26 do bílej. Noklej ten ve vzduchu. Oh. Ten druhý tyho zdrhá. A kam zdrhá konkrétně? Neviděl jsi? Tam tím směrem. Au, zrpa. Noklej. Dosekal zo. Dobrá dead. Práce, nic moc neměl. Tenhle ten, jo, tenhle ten už je dead, koukám. Jsou tady velký malý shieldy a... Když tak, oh. Počkej, tak já si ještě je tam jsou další, jo, týpci. Jo, vydrž, já si podskouzí shieldy. Dobrý. Hned už jdu. V pohodě. Jeden tady byl a ten lehnul hned na ránu, takže dobrý. Toho moc neměl, chudák, takže... A tam je někde, jo, jsou. Na N-ku. Dobrý. Teď momentálně nikoho nevidím. Ale když se kouknu tady po tom týpečkovi ještě, co nám někam pláchnul. A, střelba na S-ku. To byl snipe? No, vypadalo to tak, ale ten jde od nás zezadu. No, právě. Vidíš ho někde? Dobrá Knock. Práce. Dead. A kde jsou zbytky? Ale nevidím. Jeho kámoše nevidím. Where is your best friend? Co to bylo? Zezadu. Oh, Zeus. No, no ten, to jsou ty voloviny. Letí. Kde? Tady, 26 do bílejch. Nic to prdím, to tady budu vystřelovat úplně zbytečně. Uletěl, posera. Jako to není špatná abilitka. Koukám. Ty křídla jsou hodně dobrý na přesun a můžeš tím někoho seknout, no. Hele, asi bych šel stejně do zóny pomaličku. Jo, máme zónu, jo? Právě, není to úplně nejblíž. Okay. Rozumím. A máme žlutý kroužek. Takže když tak, no právě, přímo na kraji té zóny, že jo, košťák, že víš, že tam půjdem. Takže dostanu snipe okamžitě. Nahned. Je, počkej, já si vezmu ty malý. Já mám šampusíno, když tak. Klidu, já si tady nahážu ty malý. Já jste zatím mrknu, jestli náhodou. Nikdo nečíhá na nás. Jo, tamhle vidím do týpečky. Drž do tahu plný. Okej. Okay. Jsem ti v patách. Oni se šutějí navzájem, takže já je no, zkusím. No, taky nech je. Nemůžu. Půjdem se trošku blíž, ať jsme jako na jistotku. Dobrý.
Dobrá práce. Všichni jsou dead. To by mě vyhovovalo takhle. Už tady lootím to, co si je zabil, takže to je kradu. Respektive tobě to tady kradu. Dobře, střelba za náma. Parka. Jasný, vidím. Tu pistolku fialovou si vemu zpátky. Já jsem ji tam nechal a ona je lepší než AKčko. Jo. Je rychlá a bere 25 do bílej, takže easy peasy. Pěkně. Easy peasy, lemon squeezy. Lemon squeezy, easy peasy, take it squeezy. Oh, já mám nějakou abilitku. Já taky mám kolem sebe nějaký hlavičky. Tak když smášneš dvakrát za sebou ten mezerníček, tak ti to přiblíží. Přiblíží. Jako k tomu týpkovi? No, kam běžíš? Jo, takhle. To zkus. Můžeš to použít třikrát. No jo, pěkně, teď jsem na to přišel akorát. To by byla dobrá schopnost, takový teleport, no. Takový jakože hodně v topu. Hele, jdu se kouknout na most. Wow, málem jsem šel maximálně tak do háje. Hele, týpek u mě. Tak mě noknul. Bacha, na tebou. A, oh my god. Už spadl. To bude hnusný. Dobře. Pacha jede na blízko. Nevadí. Škoda. Nebylo to úplně nejhorší. Jednomu 46 a druhýmu taky mohlo zbýt, tak padl. Já kdybych nebyl idiot a všim si jich dřív, tak to taky mohlo dopadnout. Pohodě, nic lidem. No, jako... A tak jako... První hra pro tebe, rozumíš. Nicméně, jo, když vás tady mám tak... A, sorry mikrofonku, zpět k tématu. Ještě nějaký super schopnosti vás napadají, které tady nejsou úplně... Jako na jednu stranu flash. Jakože rychle utíkáš? Jako asi zbytečný. No, tak to už jako skoro blízko tomu teleportu. A zase na druhou stranu flash má jakoby i nějakou sílu. Takže... Jakoby elektrickou energii. No jasně, ale ta je vytvářená právě tím pohybem. No právě. Asi bych to úplně nevyužil. Právě. No právě. A nejhorší, nejtěžší otázka je nejhorší super vlastnost. Super schopnost, super vlastnost. To je vůl. Ne, nejlepší, ne? No nejtěžší jako je vybrat tu nejhorší. Ne, flash je nejhorší, kámo. Ne, nejhorší je fartman. Chápeš? Nebo taky... Poopman. A na to jsem viděl i animaci, no. Takže to si myslím, že to jsou jakoby jedny z těch horších super schopností. Kde to ještě nemáme? Tady třeba. Tady to nemám, tady to nemám a tady to nemám. Tak jdem sem, ať to trošku rozjedem. A... Tam je Zeus. No právě. No právě. Prosím tě, tady přímo jakoby je Zeus, jo? Takže za mě lepší ideálně někam pod něj. Tak padám sem. Jdeme to zkusit a uvidíme, jak to dopadne. Super schopnost třeba, že umíš ovládat stébla trávy. Hele, za mě asi... Ty kráso, jsem opatro níž, než jsem chtěl. Tak já jsem hned vedle tebe. Jo, vidím. AKčko aspoň. Dobrý, já mám taky AK. A mám šampáňo, takže jsem... Když tak u tebe. Mám tady kroky. Já je vidím. Dobrý. Ten je tuhej. Ale kamaráda tady má někde. Pojď tady za mnou. Kroky nade mnou, tady. Jsem nokle, já jsem v koště. Spíral. Tak to není ten jeho kámoš, tak nic. A jdou další kroky, bacha. Bacha,
Už to tam staví. Vidím, no. Teď otázka je, kudy to postaví. No tak to je idiot, kolik mu zbylo. 4 HPčka mu zbyly. 4 HPka, kámo. Ty kráso. No dobrý, vole, no. Kde jsme to byli? Že je to zajímavý. Je to velice zajímavý, no. Myslíš tu smrt nebo ta super schopnost? Jo, ne, že... ta smrt, no. Jo, takhle. Další super schopnost, teda nejhorší je, že umíš ovládat listy stromů. Si myslím, to, že jako... To je taký zbytečný. No právě, právě. Nebo... Jako co mně se docela líbí, tak je ovládání času. Jo, ovládání času bych bral okamžitě, střelil by tě. To by bylo super. Úplně bych to přetočil, překroutil, vyladil to podle toho úplně ideálního stavu. Tak to je, kámo, to souhlasím. Protože to je jako hodně v topu. Já si myslím, že to je taky docela jako, si myslím, že za mě jako optimální. Slow jako motion, by... okamžitě hned, jo. A ještě mi napadl nejhorší vlastnost, že nejhorší super schopnost, že se nikdy neopiješ. Že prostě ti alkohol nic nedělá, že jsi alkohol odolný. Tak to je hodně špatný, kámo. To bych nechtěl, to asi jako jedna z věcí, to bych nechtěl. No to právě. Je už 40 milionů věcí bych udělala jinak, to jsem měla v podstatě já. Jo, to je fakt, jo, ty jsi měla tu. Ty jsi měla super schopnost, protože tebe nebylo možný ožrat. Prej, nejhorší super schopnost nikdy se neudělá. To je... nikdy se neuděláš, tak to ty kráso. Tak to je blbý, zvlášť tady v té mužské komunitě. Ale asi i tý ženský, no. Tak to je nejhorší super schopnost, nikdy se neuděláš a nikdy se neopiješ. To si to rovnou můžeš hodit. Jo, ano. Ty kráso. No jasně, no. Jako, co je třeba super, nikdy nemůžeš zemřít. No a to je ta samá super schopnost, jako je čtení myšlenek. Já si myslím, že to je, na začátku to bude super, ale pak už ti to bude srát po milionu letech. Bude, jo, pak ti to bude hrozně tankovat. Kámo. Přesně, a hlavně budeš každých 100 let koukat, jak ti umírají kamarádi, rodina, děti, vole, babičky, pravnoučata. To, kámo, to já už tam ani nebudu. Úplně někde, tyjo, v jiný zemi. Zahodím telefony, všecko prostě. Všecko, hele, mám pistol. Všecko, choďte pryč. Tady jsou nějaký barely, ale musel jsem je použít, abych nezomrel nahned, protože je tady nějak moc živo na můj vkus. Kámo, je tady hodně živo. Takzvaný obě jsou, živo. To jsou hodně špatný jako místečka. Co, no? Kam to jako padáme vždycky. Tak jsou to nový lokace, no. No jestli, když si to potřebuji otevřít. Jednou jsem knocknul. Dead. Střelba od naproti. Tady. Je nade mnou. Jasně, vidím. Dead, ty kráso. Jeden. Tady nalevo další. Se mnou. Jako ta pistol, to AK, ten, toho skara, co mám, s tím, tady je, běží. S tím zaměřovačem, jakoby tepelným, ty kráso, hodně v topu. To je hodně. Au, bylo to špatný. Já už chci skapat, přesně tak, ty vole, to už bych chtěl taky skapat, no. Ty vole, děláš si furt nový kamarády, to by bylo něco pro mě opravdu. Aha, rozumíme. Dělat si furt nový kamarády, to jo, no. Jola nechce nový kamarády, je ráda za těch pár, co má, nerada si hledá nový, komunikuje s cizíma lidma. No, ona nemá jakoby moc ráda lidi, no. Takže my jsme úplně, vlastně úplně opozit, no. Já jsem takovej every friendly, dá se říct. Extrovert. Hej,
koukám, ty, on tady byl Redok, ty jo. Jo, jo, byl se tady mrknout, podíval se, pozdravil a zase šel v pořádku, naprosto jim. No, tak ještě, že šel, naštěstí. Vysmál se naší superschopnosti a... No nic, no. Ty vole, už mám nejhorší superschopnost pro Jolu. Všichni se, s novými lidmi. Všichni se s ní chtějí kamarádi. Všichni jsou kamarádi. Jo. No, dejme tomu. Hele, takže jsem? K Hadesovi? Cože, jo? Je, yeah, já jsem skočil, no nevadí, tak jsem idiot. Takže dneska jste nebyli v Rosmanu, ale zamčení ve sklepě. Nechceme Halamovi na návštěvě. Jako vy už jste naši jako kamarádi, tam už se ty hranice prolomily, rozumíš? To už se dá. No jo, no to bys asi zomrela, no. Jo, tučňáku, já jsem slyšel, že seš Brňák, který vyrazil na výlet, nebo co? Ty jsi stávkoval s těma traktoristama? Přesně, občas to Jolča hecne. No tučňák byl v Praze, ale už není v Praze. Jo, takhle. On tady byl jenom na otoč. Jo, stávka traktoru skončila, tak odtěl, jo? No, přesně. Rozumím. Jen tak na otočku, vysypat hnoj, rozumíš, na letní a tak. A pak jsem se zpátky. Rozumím. Jo, chápu. Prej se ani nepřevlíkal z montérek. A z gumáků. Ale tady jsou nějaký věci. Ale já padnu. Nevím, kam padnu. Kam padnu. Já tam asi nedoletím. Tak já zkusím tady pod tebe. Naberu tady nějaký zbraně, aspoň základní. Výborně, mám ten blesk pojebatej. Brokovnice se taky hodí. Dobrý, mám takový základ pohodovej. Dám si štít a vyhledám tě. Jo, tady seš. Jo, já jsem nad tebou, no. No, seš nade mnou, ale jenom ve hře. Já jsem se nebavil nikdy jinde. Je, to střílím po lidech úplně random. Ale tady je čestka. Přijdu vyzobat. A další, to nechcem. Tamhle týpek. Nebo spíš všude týpek, ale jdu tam po něm. Zeusovina. Jo, když tam po něm, no. No, někam to tady. Pohážu. Akorát se mi ztratil. Dobrý. Tak to by bylo. Zeusovina není úplně špatná. Mám šampaňský, dáme si? Můžem, no. Už to tam pumpuju. No, nepovedlo se vylet úplně podle představ, ale co už. Na tom je dobrý, to, že příště může být jenom lepší. Promiň, četl jsem. Rozhodně. Těšil jsem se i na vás, tak příště, ale teda... O, to jsem nechtěl. Tak jsem si to vyplejtval, to nevadí. Tady máš další. Jo, už jsem si to tam pozbíral. A co se stalo tučňáčku, jak to, že to nevyšlo? Prostě se to stane občas takhle, jako vinou. O, lagy jak blázen. Někdo po tobě šutí, nebo ty po někom? No, tak nějak navzájem. Dead. Takže tam pálím zbytečně? Úplně. Už mě to strašně baví. Já vím, já to slyším. Já to slyším, že ti to hodně. Je to jakoby hodně fajnový, no. No jako hodně v topu. Jako hodně v topu, no. No. Ale tady jsou ty křídla. Zmídla? Na tom je dobrý to, že příště může být jenom lepší. Přesně. Kroky u mě. Vidím. Ale já jsem úplně dole, kámo. Aha. Nejseš úplně dole. Ne, teď jsem vylez nahoru. Ale no. Pojď tady, jestli chceš, ty křídla jsou.
Nechci. Tady je když tak blesky nový. Mám plný blesky, díky. Jo. Jsem jakoby v topíčku. Jsem v rozumění. Já chci najít ty tašky, které tady se schovávají. Jdu po něm. Jdu za tebou. Neminem. Dobře, děkuju. Všechny tam neminem. Mhm. Jako ta brokovnice není špatná, ale má málo nábojů. Rozhodně, těšil jsem se i na vás, tak příště, ale teda nejspíš to bude celý výlet k vám jen a pouze, no a tak se nám to líbí, že jo. Jen a pouze k nám. Hele, jdu najít Hadese. Jo, nejdu, jdu tak maximálně do zóny, no. Tak zóna je docela blízko, to máme štěstí. Je, ale stejně jsem chtěl najít toho hadáka. Tamhle ještě tak bedne ještě. Já jsem naprosto v cajku. Nestihl jsem jí si, chci říct. No, rozumíme si. Jsem no. V rozumění. To je super schopnost, ale už mám jenom dvě kolečka. Kolik máš těch lebek kolem sebe, tolikrát to můžeš udělat. Mm-hmm. Takže bíca refull. Víš o tom, že ta zelená vodička, když do ní vlezeš, tak ti to resetne? Cože ti to? Ti to nabije znova do plna. No. Tohle ta zelená vodička. Ale ne HPčka. Jo, tohle to, ty myslíš ten. Jo, dobrý, chápu, chvilku mi to trvalo. Shindy, asi to nebudu rozmatlávat. Jo, ne, tučňáčku, v pohodě, to je jako... Hele, zase křídla a automatická brokovnice, ale musí... Máš křídla nebo nemáš? Ne, nemám. Máš něco na přesun? Dobře. Tohodle, tady toho mezerníku dvojitýho, tak... Okej, tak si to necháme takhle a jdeme za tou střelbou. Někde tam vidím. Stejně musíme směrem zóna. No jasně, tamhle čestka, ještě taky lupnu. Velká ta. Velký medkit. Kdyby si chtěl. Very nice. Takže už bohužel, no. Okej. Se nevejde úplně. Se nesnažíš. Kdyby ses posnažil, tak se vejde. No, rozumím. Jsem v rozumění, takzvaně. Omlouvám se. I am so sorry. Hele, kde jsou ty košťátka? Ty vole, tady to jsou taky dobrý katakomby. Vlci. Už je tam sypou, takže budou někde dole. Je tam, jo. Počkejme si, již. Tamhle jsou někde tam. Tady běží, tady vidím běží. Vidím oba dva, no. Jednoho jsem noknul. Tady týpek, nad náma. Kde tady? Tady nahoře, jo. Takže zase zbytečně jsem použil ty křídla, okej. Úplně kámo. Úplně zbytečně, protože týpka jsem se sypal ve vzduchu a mám z toho docela. Okej. Tak jsi hodně dobrý frajer, zabiják. Děkuji, to se zacením. Přebiju. A co já chci? Hades, bacha, je tady Hades, kámo, jsme v prdeli. A to není ještě nejhorší. Oh, very nice. Děkuju, pěkně. Dobře jsi to zvládnul. No ty ještě líp. Co ty vole, teď nevím co si pobrat. Já nevím co si mám vzít. Mám šampáňo, křídla vole, pumpu. Ty vole, chci všechno. Já tady vezmu to šampáňo jedno.
celý, ať máme. Já mám taky jedno celý šampáň. Okay. A jdeme se mouvnout asi, to tak vidím. Sice to není snajpa, ale... Počkej, ještě tady kouknu, jestli tady není něco vhodnějšího. Jakou snajpu jakoby docela bych bral, ale... Já bych to otočil, ale docela to kmítíkoval pryč už. No, tady tak jdem. Jeden knock. Umři. Dobrý, zabil jsem ho těma blbostma. Jo, já zabil toho jednoho tam. Líbí se mi to. Vylez z auta a prostě jako střílel. Trapnej tragéd prostě. Jako dostanem taky, ale ty bylo to trapný od ní. Hele, já chci ty blesky ještě. Tak si je pozbírej, ne? Kde? Nevím, někde tam. Právě, já chci nahned. Asi si nechám, co mám a popojedem. Vem si plný shieldy, tam jsou velký. Jo, už to tady právě mixuju. Už to tam namixuji. Hele, a běží zóna. No právě. Což znamená, že když máme ty movingy, tak je můžeme využít. Dokud je tady ta vodička. Víš jak. Hodně dobrý. To je jako docela rychlý přesouvadlo. Jako hodně, co to je? Je to pandořina skřínka. Tak to chci mít furt, tuhletu. Vždycky. Já musím přebít aspoň. Přebiju. Taky přebiju, to není špatný nápad. Mám všecko přebitý. Já mám... To podstatný. No jasně no. Mám trošku lagy, ale nevím z jakého důvodu. Asi přehlšený servery opět. Klasika. Ty vole, máme 7 kilů, já mám 3? To je špatně. Jo, mám 4. Tak to není moc jako, moje super schopno. Javol, mind commandant. ne, to nebereme. Je to týmová. Přesně, rád. Týmově máme 7 kilů, týmově. Tamhle je týpek. Tamhle. Je to 250 metrů. Kdybych měl sniperku, tak to zkusím. Tož by nás, si nás zase prozradil a zase bychom dostali. Ano pane, přesně to je můj cíl. Rozumím. Nikoho nevidím, takže se tam pomalu movinguju, aby ho ujebal. Já jdu taky. Teda ustřílel, dá se říct. O, střelba. Abych na SVčku. Kroky. Knock. Pěkná práce. Začínám být takový bezcennější tady, ale nevadí. Dead. Má snipu. Ne. Ale nevidím druhýho. Ani já ne. Ale jak říkáš, na SVčku jsou to, je střelba. No právě. Křídla, jestli chceš. Z mídla? Ježišmarja, křídla, Ne, já jdu střílet ty košťata. Ježiši, to není moc dobrá farma pro nás. Jo, no, tamhle jsou. Na to prdím, to prdím. Tak je mrtvej. Takže si mu vlastně pomohl a teďka půjde po nás a dostane. Ano. Dostal headshot. Ne, dostal 50 do těla. Ale i tak mě to potěšilo. Jo, je mi to jasný. Ještě musím zabít někoho. Ne, visit Lavishler. Už asi nestihnu. Tady tím směrem je týpek. Ani nevím, kde jsem to označil, ty vole, jsem tak bez ceny. Ne, už to vidím, dobrý. No tam těch 700-500 metrů. No, tak tam se někde můvuje ten košťák. Bacha na ten ostrůveček, no. No, právě. Možná se půjdem podívat spíš na druhou stranu. Co ty se o tom soudíš? Jako fakt? Aha. No já nevím. Tam nahoře se někdo akorát trampolílnul teďka.
prostě někam jdem, on to nějak dopadne. Vždycky to nějak dopadne. Tak už vždycky to nějak dopadne. Asi půjdem nahoru muset jít, no. No, uvidíme co zóna, ale vypadá to, že asi... Asi se jdu podívat nahoru. Tak jdem. Tam je trampolína, když tak. Je tam týpek u tý, u vlajky. Stop 5. Jsem do bílejch. Tady letí. Tady další. Strašně málo má. Zabij ho. Zdrhnul mrcha. Jo. Pryč. Jo. A kam? Někam úplně pryč, nevím. Dáme dopad. No, noknul jsem ho, že jo. 19. Já si jdu pro něj. Bacha, týpek za náma. Kroky. O, oh, snipe. Do pytle. Tady je týpek. Staví. Já jsem dostal od toho. Umři. Za tebou. Růžovej, tady. Mhm. Musím přebít a uvidíme. Je pod tebou. Kámo moc to neumí. Jako nestaví, nebo moc jako speciálně nestaví teda. No ale střílet umí dobře. Mhm, dobře. Tak to byla ostuda. Velká. No, tak... Jo, ještě jednou ostudu stihnem. Je to takzvaná... Je to sestava ostud v nové sezóně. Jako myslíš, že končíš, jo? Já? Končím úplně. No, tak v pořádku. Rozprodám to všechno a bude. Hodím to do koše, vyhodím v oknem monitory, počítač zapálím a stůl zlikviduju. Tak já si vezmu aspoň tu grafiku. Ta schoří. Uvidíme. Uvidíme. No nic. Kde to ještě nemáš objevený? Jo, už mám všude, já mám plnou mapu. Tak v tom případě mi nezbývá nic jiného než Reckless Railway, ale... To je akorát pro nás. Děkuji, no. No, tak to bude velice zajímavý. Koupil jsi si již Battle Pass? No jasně. No jasně, nahned. No jasně, úplně nahned. Login, game and to... Půjď do Battle Pass. Půjď do Battle Pass. Půjď do Battle Pass. OK. Nejhorší Dobře tučňák, nejhorší super schopnost utratit celou výplatu. Tak tu mám. Tak tu máme asi všichni, kámo. Jdu. Nahned. Nejhorší super schopnost. A nejlepší super schopnost teda v tom případě je nebýt schopen utratit celou svou výplatu. Tak aspoň nějakou schopnost máme. Hele, tak jsme super hrdinové, budeme si říkat... Jak si budem říkat? Vejplata mení. Jak se řekne anglický no, výplata? No, salaryman. Dá se říct, že to by mohl být salaryman. Jo, a už tady nejsou kanály vlastně. Jsem chtěl říct. Dobře. Co kecáš, ty se šetřílek. Já? No, to možná, ale i tak to prostě vždycky nějak padne. No, viděl jsi tady někoho padnout? Ne. Zase otvírám okno. Jo, jdeme tam pro ty soudky tady. Pojď se nazobat trošku života. Myslím tak. Já si taky začnu utrácet všechno. No teď utrácej všechno. Nebuď posera. Normálně vem celou výplatu. Vem jí, vole, a okamžitě jí celou utrať.
Vůbec se nad tím ani nezamýšlej. Tohle nic není, jo. Kde dole? No tady jak vždycky byly aspoň ty zbraně. No oni to hodně ochudili teďka. Hammer shotgun. Nechci nic. OK, jdu si koupit novej komp. Dobře ty, ale aspoň za 100 šedé, aby to bylo. Což znamená Intel Core i9 14. generace, grafická karta RTX 4090, takže minimálně takový to. Tak, a dám si velký štít a je to. Já nejsem šetřílek. Já jsem skrblíček. Já taky vždycky, když už si třeba na něco našetřím, tak jim líto za to ty peníze pak utratit nakonec. Já si souhlasím. To je katastrofa, chápeš, že už si tříš třeba tak dlouhý době. A prostě nějakou sumu peněz a pak jenom máš jít a koupit si za to tu jednu věc. Přesně, a jak to nejvíc líto, kámo. Jo, no, proto radši jdu a rovnou jenom šetřím. A další varianta je učit si na to, nebo si to koupit na splátky, no. No, jako, jo, máš to hned, nemusíš šetřit. Jo, on tady není boss, ale jsem chtěl říct. Není, no. Jsem zapomněl, že bossové už jsou úplně jinýho charakteru. Vymizeli. Mám ty splashe. Chceš osplashit? Jo, ty jsi plnej. Já jsem na půlu. Dobrý, tak nemachruj. Pohodě. Jsi spokojený, že jsi mi to celý sebral? Jo. To jsem rád. Až teď mě to začalo těšit. Nicméně, tohle nebylo hezký ode mě. Máš u sebe lékárny? Ne. Dobrý. Tak já mám dvě lékárny a velký shieldy aspoň. Pořádku. Proč to nevíš, hned asi s tutou. Mám čtyři malý shieldy a jeden velký shield. OK. Jdeme tam na to místo, kde jsou všichni ty lidi, co spadli? Jsou tady ty? Nechci. Ježiš, já nemůžu šokovej vy. Jo, nechci, protože jsem musel zjít dvě lékárny. Rozumím. Protože někdo, s někomu se nechtělo. Teda chci říct, někomu se nechtělo. Počkej, 137 000 i9, 13 900 a proč ne 14 900? 64 dám, proč ne 128? 4090 souhlasím, dvě ty byl SSD. To kde tě mám? Jo, tady. Ping 16. Všechno v MSI samozřejmě. Ping V. Správně. Ne, přece si nekoupíš RTX 4090 od MSIčka. Správně. To ne. Ví jak na to. Vy jste MSI borci? Gobci? Borci? No, jestli je ty AMDčko jedno. Já nejsem AMDčka. Já vím, že ne. Všechno v MSI samozřejmě jedině. Tak to já bych si grafiku teda bral úplně od něčeho jiného. Takový levnej šunt. Uj, to je takový prachy, ty vole. Jestli, tak radši Asuse, viď, úplně nulovýho. Koho? Asuse. Co jsi říkal? Co jsi říkal? Pojď sem a zopakuj to. No tak pojď sem. Ne, ty pojď sem a zopakuj. Aha, to už je vyndaný. Ty seš vyndaný. Oh, moc ne. To šlo víno. Asus, já ti dám. Já nejsem Aušusák. Já nejsem Aušusák. Já jsem nubíček. Ne, samozřejmě, že Asus se mi líbí, grafická karta. A mám v plánu si ji pořídit. Je dobře. A pro jako podívení všech, to bude dvouvětráková verze, ale tříslotová. Takže tak, pro zajímavost.
to znamená, že to nebude mít tři větráky, ale jenom dva, ale bude to tří slotovka, což znamená, že to zabere ve skříni tři sloty, takže jakoby vysoká. Já chci toho Zeuse. Jsou tady ještě, bacha. Něco jsem zaslal, že se tady kropí. Ale tamhle běží klučík. Já hledám, ale Zeus tady už není, člověče. Roupa tady u mě někde. Běžím tam k tobě, aby jsme si pomohli navzájem. Jsou tady nahoře je, a pak jsou tamhle dole, tamhle. 61 hlavinka. Zajímavý. Je, teď se mi ztratila myšička. To ty? Ty někam jedeš? Tak já jdu s tebou. Jo, já jsem vyjel po Bunker Base. Tej týpek. 60, 24. Au, dostal jsem jí. Odkud? Jo, to je dobrá otázka. Ale dám si tady určitě healy. Myslím, že ze zhora to byl snipe, hnusnej. Uj, tak ten mě rozslobil. Dostal si snipe, tady. Pojď za mnou. Jo. Máš lékárnu? Ne. Tak si tady jednu. Malý. Jednu tady si zobní. Jestli chceš, mám velký med, mám velkou hru. Koho? Shieldy pro tebe velký. Bacha, týpek, už jde sem. A odkud ale? Mě zajímalo, kde jsou hlavně. To mě jakoby fascinuje. Nevím, ale tady jsou kroky někde. Že oni jsou nahoře, podle mě dost. Ne, pojď sem. Už si ho zobu, Asus je v pohodě, díky, přesně jsem si myslel. Což ty, tady? Týpek, 30, modrý. Au. No tak on mě trefil. No já jsem umřel, takže v pohodě. Zemřel jsem. Krásně a úžasně. Takže to já jdu taky. Dej si shieldy. Jsou tam ještě? Jo. Čekaj na tebe. Nejezdí nahoru, nejezdí nahoru. Dobrý, hele, někoho si zabil. Cože? Nebo já? Tak já jsem někoho zabil. Ne, ty? Dobrý, tak asi můžeš. Very nice, beautiful. A hnedka tady je reboot van, člověče, někde. Ale to nevím, jestli je dobrý nápad. Není. Oje. Odjeb se odsaď, odtěl to. Choďte odtěl to? Vidíš, jak staví, idiot? To je vůl. Ano, to si. Ach jo. Hele, nebylo to úplně nejhorší. No úplně strašný. Já si myslím, že jako na začátku jsme to docela hezky rozjeli. To bude jenom lepší a lepší, rozumíš? Jenom si zvyknout na všechno zase. Přesně tak, jenom si zvyknout. A hlavně důležitý je, že jsme tady krásně mohli rozebrat ty naše super neschopnosti, takzvaně. Takže doufám, že příště se opět připojíš, aby jsme mohli posunout tuto úroveň o úroveň vejš. Určitě nějak se dostavíme. Super, hele, díky moc za hru, měj se zatím. Díky, čau. Čau.
Děkuji za vaše názory, že jste tady se mnou strávili opět nějaký čas a že jste se mnou pokecali na téma superheroes a budu se na vás těšit zase příště. Mějte se krásně, hezký zbytek večera.